pražském kinu Alfa byly slavnostně odevzdány ceny, které československý film získal na festivalu v Benátkách. Ústřední ředitel Československé filmové společnosti inženýr Linhart zahájil slavnost, které se účastnil ministr informací Kopecký, přednosta 5. odboru ministerstva informací Nezval a vyznamenaní umělci. Ministr Kopecký odevzdává ceny. Režisér Steklý přijímá velkou mezinárodní cenu za film Siréna. Malíř Trnka za film Posvícení. Paní Kildová a režisér Sádek za Vzpouru hraček. Režisér Duba za Atom na rozcestí. Šéfredaktor Kučera za Píseň míru. Režisér Frič za Čapkovy povídky. Sedm mezinárodních cen a uznání dokazuje, že cesta, po které jde náš znárodněný film, je správná.